Tak jo, tak ahoj, já se jmenuji David Majda, přijel jsem z Prahy a dneska tady budu povídat o matematice. Nevím, jak tady na Slovensku, ale v Čechách před nějakou dobou probíhala docela intenzivní diskuze o vzdělání programátorů. A řešilo se tam mimo jiný, jestli programátoři potřebují vysokou školu třeba. A jako možná jo, možná je vysoká škola zbytečná zase pro spoustu lidí, který jsou jenom lepiči komponent sobě, jo, v nějakých level programovací jazyků. Potřebujete na to studovat 5 let. No a pokud teda řeknete výšku, jo, tak co se má na té výšce učit? Jaký má být poměr nějaký teorie, matematiky, datových struktur, složitosti, logiky, takovýchhle předmětů vůči předmětům praktickým, který nějak okamžitě využijete. No a tahle přednáška, abych rád, aby byl takový malinký příspěvek do týdenské diskuze, řekněme můj takový osobní pohled, osobní příběh, takový malý. Tak, no, to bylo vlastně tohle z toho introduction. Tak, jako ztělesnění celého toho problému pro mě je tady ten útvar, který se jmenuje Anuloid nebo Torus. A já jsem vystudoval MatFiz, pražský, matematicko-fyzikální fakultu. A kdysi jsem uměl bez problémů spočítat objem téhle věci, její povrch. Dokázal jsem si dokonce odvodit ty vzorečky a dokonce jsem v nějaký době uměl odvodit i nemalou částí matematiky, která k tomuhle tomu byla potřeba. Jo? A ta otázka je jako, byla tahle ta celá věc mě vlastně k něčemu? A já jsem vlastně po škole nastoupil, dělal jsem webové aplikace jako freelancer, následně jsem dělal nějakou dobu několik let v SUSE, což je Linuxová firma, takový menší Red Hat. A takže tam jsem dělal hlavně Linuxové věci a taky webové věci a při tom všem jsem matematiku nějak nepotřeboval. No ale mou vášní byly vždycky programovací jazyky a podařilo se mi před rokem nastoupit do firmy JUT, což je americký startup, pro který já dělám na dálku z Prahy. A tam pracuji jako návrhář a implementátor programovací jazyka. A tady se v podstatě poprvé v mém životě ukázalo, že ta matematika nebylo jenom malý intelektuální cvičení, ale že mi opravdu k něčemu byla. I při takové věci, jako je návrh a implementace programovacího jazyka, což na první pohled tak nevypadá. Takže já bych tady chtěl teďka ukázat, k čemu mi tam ta matematika byla. A vlastně, jaký chyby, problémy jsem díky tomu, že to matematické dělání jsem měl, jsem v té implementaci viděl. A jaký věci bych zase třeba nevyřešil nebo vyřešil blbě, kdybych ten základ neměl. Tak, teď pro to, abyste pochopili tyhle věci, potřebujete vědět, co JUT dělá. Tady je takový obrázek skopírovaný z našeho webu, který vám nic neřekne. My vlastně jsme platforma pro analýzu dat celoobecně. A jakoby naše primární customer jsou operations. Takže si představte, že máte nějaký servery někde nebo něco takového a z toho vám proudějí spousty dat různého typu. Proudějí vám tam aplikační eventy, jakože uživatel někam kliknul, přihlásil se, odhlásil se a tak. Proudějí vám tam logy z různých z web serverů, z různých služeb, co vám tam běží někde na backendu. A proudějí vám tam metriky typicky. Věci jako využití CPU, věci jako využití disku a tak. No a vy chcete tyhle věci sledovat a chcete se taky na základě nich nějak rozhodovat, případně predikovat, abyste věděli, kdy budete potřeba dokoupit nový server nebo pustit nový node někde, nějakým cloudu. Chcete na základě nich dělat nějaký akce typu, když vám dochází místo navýšit nebo nějak reagovat na nějaký emergence. Chcete ty data navzájem korelovat, třeba byste rádi věděli, jestli tahle regrese ke výkonu, kterou zaznamenáte v nějaké metrice, vám souvisí s něčím, co tam ty programátoři třeba udělali na tom plastu. A tak podobně. A v současné době je spousta nástrojů na analýzu těch různých typů dat, ale většinou samostatně. A navíc si typicky musíte, pokud to chcete využívat nějak inteligentně, tu pipeline poskládat sami. A nemluvím o tom ty data nějak z různých zdrojů dávat dohromady, to je poměrně obtížné.
No a takže jakoby JUT, ta value proposition je ta, že my vám tohle stop snadníme, tu pipeline postavíme za vás, vy budete jenom k nám sypat ty data a my vám dáme prostředek, jak s tím unifikovaným způsobem zacházet. A naše unikum ještě spočívá v tom, že nejsme cloudová služba, ale používáme něco, čemu říkáme hybrid SaaS. To znamená, že ty data zůstávají pořád u vás, pokud chcete. Můžete si to pustit i na AWSku třeba, ale princip je, že my v tom normálním režimu si nainstalujete náš data engine, tomu říkáme, na někam on-premise a do toho budete importovat ty vaše data. A následně sice se přihlašujete přes naší aplikaci, ale ten browser potom bude komunikovat přímo s tím vaším data enginem. Veškerý dotazy, veškerý věci s těma datama se budou odehrávat na straně toho data engineu, čili u vás. Ten browser bude jenom zobrazovat výsledky. Což je strašně důležitý pro spoustu oborů, zdravotnictví, bankovnictví, v podstatě kdekoliv, kde ty data nemůžou opustit tu instituci, tak pro ně je tenhle ten model o hodně lepší než jakákoliv cloudová služba. No, jak s těma datama pracujeme? My vlastně unifikujeme do jednotného formátu, který vypadá nějak takhle, říkáme tomu pointy, data pointy. Ty event, vlastně to představ, můžete představit jako JSONový objekt a v případě eventů a logů má víceméně libovolnou strukturu, akorát jediná podmínka je, že tam musí být ten timestamp, který je nahoře. V případě metrik, ten formát je malinko omezený, musí tam být klíč value, který obsahuje číselnou hodnotu a musí tam být ještě aspoň nějaký další, jeden další klíč, který bude tu metriku nějak identifikovat. Ale podstatný je, že vlastně ty formáty vy vidíte potom v tom nástroji úplně stejným způsobem. No a vlastně jak se s tímhle s tím pracuje? My tam máme prostřed celého toho implementovaný něco, čemu říkáme data flow programovací jazyk. Tady je malá ukázka nějakého mini programu napsaného v tom jazyce. Já to tady ukážu možná s obrázkem, vysvětlím to na to. Podstata toho je, že vy si stavíte něco, čemu říkáme flow graph. Že nějakou strukturu, která má nějaký uzly a skrz ty uzly vám proudějí ty data. A tenhle ten flow graph vy popisujete v tom programovacím jazyce pomocí poměrně jednoduchý syntaxe, která trochu připomíná Unix. Takže tady vidíte, že na začátku je nějaký read, to je načtení dat, tam je vynechaný nějaký dotazy, to uvidíte za chviličku. Pak je pipe, úplně stejně jako v Unixu, to znamená prostě pošli data dál do další části. A na rozdíl od Unixu my umíme jakoby udělat paralelní ten graf rozdvojit, prostě paralelní zpracování, takže to se udělá tak, že se tam napíšou závorky a středník a tam se vlastně napíšou zase definují nějaký podgrafy. Jo, takže tady vidíte, že je nějaký reduce, který říká vem každých 5 vteřin maximum z políčka value těch pointů, co se načetli tady tím lídem, per to per host a následně pipa. Zobraz to v timechartu. Tady ten zavináč znamená, že ta věc tam běží browseru, takže to uvidíte potom jako vizuálně. No a druhá věc z toho flowgrafu je vlastně, že jenom si z toho pointu ponecháte jenom time and value a pustíte to do nějakého logru, což je prostě jenom nějaký tupej výpis, který zase vám běží v tom browseru. Takže tady je zjevný, že to bylo myšlený jako debugging toho celého. Já vám teď jenom velmi, velmi stručně ukážu, jak to vypadá. Čistě, abyste měli trochu představu. Ukážu vám to na takový, něčem, čemu říkáme playground. To je taková prostě malá hračka. Máme to na webu, kde vy můžete... Vlastně má to jakoby dvě části. Tady nahoře se píše okýnko, kam se píše ten program. A tady dole se vám potom zobrazí ty výsledky. Takže tady jenom nějaký máme ukázkový programy, možná zajímavé tady ta definice anomálí, což je třeba... No. A samozřejmě zákon schválnosti to nefunguje, protože to stahuje z GitHubu. No, to je jedno, tak
ukážu tady ten předchozí příklad. Jo, takže tady máte nějaký program. Teď ten jazyk, jako to není jenom dotazování, tam se dají nadefinovat nějaký vstupy, který se vám tady potom zobrazí. Můžete si tam nějak pomocí toho ten program parametrizovat. A následně tady ten program, když pustíte, jak se vám zobrazí nějaký graf, který odpovídá výsledkům toho programu. Ten jazyk není jenom dotazovací, jak jsem říkal. Jsou tam nějaký prostředky, řekněme, abstrakce, čili dá se tam nadefinovat nějaký podgrafy, které jsou parametrizovatelné. Můžete si tam nadefinovat funkce vlastní, můžete si tam nadefinovat vlastní agregace, jako byl ten max, co jste tam viděli, a podobně. Tak. A teď konečně k té matematice. Takže já tady ukážu nějaký čtyři příklady toho, co jsem vlastně jaký části matematiky jsem využil. Takže vidíte, je to zejména algebra a je tam i malinko fyziky, což je tam víceméně proto, abych tam musel psát algebra 3 znova. Tak. Takže já začnu to logikou. Představte si úplně triviální program, v podstatě skoro Hello World toho našeho jazyce, kde dáte read a chcete naši všechny pointy, co máte, ještě jsem neřekl, my ty pointy třídíme do nějakých spaceů, takže to nenašte úplně ze všech dat, ale z nějakého defaultního spaceu, ale to je nepodstatné. Chcete naši pointy, který mají klíč status rovnej 500. Tak, tohle je jednoduchá query a my na backendu ty pointy ukládáme, ty metriky ukládáme do Cassandry a eventy, logy ukládáme do Elasticsearche. A tady ta query se vám poměrně triviálně transformuje na query v tom Elasticsearchi, takže vlastně tenhle ten program se skoro celý vykoná v té databázi, přijdou vám jenom výsledky, které my zobrazíme. Ten runtime toho jazyka jako takový nemusí dělat skoro nic. No. A problém je, když ta query začne být trošku složitější. Takže tady máte příklad, kde je tam ještě nějaká další podmínka, nechcete jenom 500, chcete 400, ale jenom na URL, který mečují nějaký pattern, který tam teďka neuvádím, aby se to ještě našlo. A teď problém s tímhle je, že už to mečování podle nějakého regexpu Elasticsearch úplně neumí. Jako když se kouknete do dokumentace, tak regexpy v Elasticsearch jsou strašně omezený. Například vždycky musí mečovat jenom celý string, máte tam jakoby implicitně zobáček a dolar okolo toho regexpu. Neumějí look ahead, neumějí back reference, neumějí case insensitivitu, tak dále. Čili je docela možný, že to, co vy tam napíšete za tím mečovátkem, nebude možný vykonat v tom Elasticsearchi. A teď otázka je, co s tím, jak takovýhle situace poznat, jak to řešit, jak to efektivně implementovat. Tak my v tuhle chvíli, tak jak to teď je implementovaný, tak prostě řekneme, tohle nejde optimalizovat, napište si tam dotaz, který optimalizovat jde. A následně tam je jakoby syntaxe v tom jazyce, kde můžete dál filtrovat ty data a už se to neposílá do toho Elasticsearch, už se to děje v tom jazykovém runtime. Nicméně do budoucna tohle chceme změnit. A takže vystává otázka, jak vlastně tu červenou část toho dotazu poznat a jak s ní naložit. No a teď jako, když člověk nad tím přemýšlí naivně, tak jako jasně budeme procházet tu logickou formuli, nějak to tam budeme hledat, jenže co když tam bude negace, budeme to nějak převracet, co s tím budeme dělat. No a tady nám přichází na pomoc právě logika. A sváně, kdo z vás zná tenhle pojem, konjunktivní normální forma? Jo, tak nějaký lidi tu prošli vysokou školu. Takže o co jde? Konjunktivní normální forma je určitý tvar logických formulí. A dá se to říct, že máte tu formu rozloženou na nějaký klauzule, které jsou spojený endítkem. A v těch klauzulích můžete mít nějaký atomický formule, které jsou spojený ořídkem. A ty atomické formule už jsou věci typu status rovná se 500, nebo nějaký, ještě tam může být negace, nebo toho maximálně. A je algoritmus, jednoduše se dá v podstatě jakákoliv formule logická převést na tenhle ten tvar. No a to je pro nás velice výhodný, protože když máme tuhle formuli a přeložíte na tenhle tvar, tak v tu chvíli už ji máte rozloženou na nějaký menší části a je poměrně už
jednoduchý říct, tady jen ta druhá část nepůjde optimalizovat, protože je v ní ten neoptimalizovatelný prvek nějaký. Ale ta první půjde. A vidíte, že ta kognitivní normální forma, jak se to přechroustalo, tak nám je tu 404 strčila do té optimalizovatelné části. Takže jakoby na tomhle, tady nám vlastně ten Elasticsearch udělá docela dost práce, odfiltruje nám to podle toho statusu a my si to pak na tom runtimeu možná ještě dofiltrujeme podle toho URL. Takže jakoby je to, zpracovat tady tu formuli v tomhle tvaru je prostě podstatně jednodušší než úplně obecnou formuli a implementace tohohle bude určitě jednodušší, než kdybychom to dělali bez toho převodu na kognitivní normální formu. Tak. A teď se podíváme na algebru. Takže tady je takový malinký program, kde zase načtou se nějaký data a spočítají se tři věci. Počítá se tři agregace. Počítá se počet, počítá se suma a spočítá se maximum. Všechno přes nějaký políčko, nějaký field X. Tak. Takže tady je ukázka, jak ten program poběží, když dostane tři body, kde bude x1, x2, x3. Tak výsledek toho programu bude point, který bude vypadat takhle. Na tom není nic překvapivého, nic světoborného. Co když budou ty body 2? Tak to je pořád ten samý případ, to je ta samá věc, akorát jsou tam jiný čísla. Když bude ten bod 1, tak je to samý. Akorát je tam ten výsledek o něco nudnější. Co když tam nebude nic? Co se má vrátit jako výsledek té agregace? Tak, co by se mělo vrátit v tom C-čku? V tom, co počítal počet těch bodů? Slyším 0, tak jasně, tam by měla být 0. A to opravdu, když jsem nastupoval do firmy, tak to ta agregace opravdu správně vracela. Co by mělo být v tom S-ku? Slyším? 0, jasně. Tak tohle z toho taky fungovalo. A co by mělo být v tom M-ku? Tak, tady se názory lišej. Slyšel jsem nul, slyšel jsem undefined, slyšel jsem nič, což nevím, co znamená přesně. None. No. Když jsem teda nastoupil do firmy, tak tahle agregace tam vracela undefined, což mělo zajímavý jako perlička toho, že undefined není validní hodnota toho jazyka. To tam vůbec nemá. To nám tam prolíkovala ze spoda JavaScriptová implementace. Odbočka celý je to postavený v Node.js, takže to tam prostě proteklo. Takže co teda by to mělo vracet? A na tuhle otázku má algebra odpověď. A ta odpověď se jmenuje identity element, anglicky český neutrální prvek. Tady je matematická definice neutrálního prvku. Takže máte nějakou abstraktní operaci a i tady budu chci přednášet značit plus v kroužku. A vlastně neutrální prvek je takovej, že když tu aplikaci, když tu operaci aplikujete na ten neutrální prvek a nějaký jiný prvek smožený, která vás zajímá, tak výsledek je furt ten původní prvek. Prostě ta operace s tím prvkem nehne, pokud má jako druhý argument ten neutrální prvek. Tak je poměrně jasný, že k sčítání je ten neutrální prvek 0, k násobení je to jednička, no, ale je spousta dalších operací. A teď jako vy vlastně, když jste si čítali, tak to, co jsme dávali do té hodnoty, byl ten neutrální prvek. Jo, ta nula, to byl neutrální prvek operace sčítání. Takže otázka je, jestli má maximum, minimum a tady ty další taky nějaký neutrální prvky. No a když se kouknete na Wikipedii, pokud byste to nevěděli, tak tam je dokonce hezká tabulka, kde jsou vylíčeny neutrální prvky pro všechny možné matematické operace. No a na té tabulce zajímá tenhle ty dva řádky. A tam je vidět, že maximum má neutrální prvek minus nekonečno.
A když se nad tím zamyslíte, tak to má logiku, protože jakmile, když budete maximum chápat jako jenom operaci na dvou prvcích, tak jakýkoliv číslo vemete a uděláte maximum toho čísla a minus nekonečná, tak to bude furt to číslo. Takže správný výsledek, který by to tam mělo vracet, je minus nekonečno. A analogicky u minima plus nekonečno. No, takže po týhlenství úvaze já jsem říkal, nefungovalo to na začátku, tak jsem sednul, napsal jsem opravu a výsledek byl, že to maximum vracou správně minus nekonečno. Tak, algebra 2. Trošku pokročilejší. Takže teď tady máme nějaký další dotaz v tom jazyce, takže představte, že něco načítáte a chcete všechny pointy, které mají hodnotu větší než 0,95 a chcete potom získat jejich počet. Tak zase, když máte nějakou databázi, tak je to poměrně triviální operace, většina databází to samozřejmě umí tohle. Problém je, že my máme databáze 2, jak jsem říkal, máme tam Elasticsearch na ty eventy a máme tam Cassandru na metriky. A máme to tam taky paralelizované. A otázka zní, když máme takovýhle operace, kdy si můžeme dovolit je dělat, jako rozeslat na ty jednotlivé databáze nebo na konce na ty jednotlivé instance a potom nějakým způsobem zkombinovat výsledky. Kdy to jde, kdy to nejde. A nebo jiný příklad, máme tu operaci, která třeba jde optimalizovat v tom Elasticsearchi. Elasticsearch umí, ale Cassandra ne. Tak kdy můžeme udělat to, že posleme něco do Elasticsearche, vezmeme ten výsledek a dopočítáme, z Cassandry si vytáhneme hrubý data a dopočítáme to a přidáme to k tomu výsledku, co jsme vzali z Elasticsearche. No a ukazuje se, že na tohle má matematika taky odpověď. A ta odpověď se jmenuje asociativita. Tenhle pojem byste mohli i znát ze střední. A asociativita nějaký operace znamená, že je jedno, v jakém pořadí provádíte. A to je přesně to, co my chceme. Jakoby my chceme mít záruku, že když máme nějaké části té operace, nějaké částečné výsledky a budeme skládat pomocí té operace, tak dojdeme k tomu správnému výsledku, ať už to budeme dělat v jakýmkoliv pořadí, po jakýchkoliv částech a tak dále. No, takže my máme vlastně v tom jazyce tyhle ty agregace v tuhle chvíli, nebudu tady, některý jsou jasný, některý ne asi úplně, ale nebudu tady vysvětlovat detailně. Nicméně po této analýze z toho vypadlo poměrně rychle, který operace my můžeme si dovolit takhle optimalizovat nebo dělat po částech a který prostě musíme dopočítávat ručně. Zajímavý případ je ten průměr, který je tam označený žlutě. Protože když se nad tím zamyslíte, tak u počtu nebo součtu to prostě přičítáte furt k sobě nebo sčítáte ty částečné počty a tak dále. Nicméně u toho průměru tohle to nemůžete udělat, protože každý ten částečný průměr bude z nějakého jiného počtu pointů. Takže by vám z toho vznikl nějaký podivně vážený průměr. Ale co neudělat je si předávat jako mezi výsledek počet a součet. Následně sčítat ty počty a součty spolu a úplně nakonec to jenom podělit a získat ten průměr. Čili jakoby ten průměr je zvláštní tím, že ty mezivýsledky, když je takhle berete, tak jsou asociativní, můžete s tím pracovat asociativně a ten výsledek je potom odlišný od toho mezivýsledku, s kterým pracujete. Takže optimalizaci tohle jsme ještě v tuhle chvíli nenapsali. No a tady tentokrát tohle z toho jsem si nevšiml jako první já, nebo respektive tu optimalizaci na kombinování jsem nepsal já, psal jí můj kolega Henry a mě tam strašně zaujalo, když poslal nějaký commit, že on se tam bavil o monoidních reducerech. Reducer je to, co tam píšete do toho reduceru, ty maxi, miny a podobně. Tak to ukázalo na díru v mém matematickém vzdělání, musel jsem si hned jít najít, co to znamená. A monoid je vlastně něco,
kde vágně řečeno něco, co má, co je asociativní a zároveň to má ten neutrální prvek. Jo, tady je to rozepsané jenom slajdu trošičku formálně. Jo, což vlastně, když se nad tím zamyslíte, tak to je přesně to, co potřebujete. Vy potřebujete tu asociativitu na to skládání výsledků, ale taky potřebujete ten existenci neutrálního prvku na to, abyste měli vůbec odkud začít to skládat, nějakou nulu. Nebo kdybyste neměli žádný výsledky. Takže jsem si obohatil matematické vzdělání. Tak. A poslední část je geometrie a fyzika. Jatl, ten náš jazyk, má jednu, řekl bych, docela hezkou feature, umí docela pěkně pracovat s datama. Vlastně my tam máme speciální literál, jako máte stringy v úvozovkách, tak data jsou prostě v dvojtečkách. A pomocí téhle syntaxe můžete vyjádřit dva druhy věcí. Můžete vyjádřit momenty, což je prostě bod v čase, anebo můžete vyjádřit duration, což je nějaký časový interval. No a tak máme tam proto takovou jako poměrně bohatou syntaxi, takže tam vidíte třeba těch momentů, že buď toto jde vypsat opravdu exaktně podle izoformátu, což se hodí pro různý načítání a serializaci a tak. Můžete tam taky mít, máme tam nějaký klíčový slovo, jako třeba now, který prostě to převede na timestamp aktuální nebo aktuální překompilaci toho programu. A můžete tam taky psát taky human friendly fráze a on ve většině případů pochopí, o co se jedná a správně vám sestaví ten moment. A podobně u těch durationů, zase to jde napsat exaktně, jsou tam zkratky s běžnýma jednotkama časovýma a zase se to dá rozepisovat. Super věc, když si na to zvyknete, pak vám to strašně chybí v každém jiném programovací jazyce. A samozřejmě tyhle ty momenty a durationy se dají různě kombinovat. Že tady vidíte příklad, který je teda stupidní, ale ukazuje tu myšlenku, že vy můžete vzít nějaký moment v čase a odečíst od něj duration a získat zase nějaký moment v čase, jo, prostě o den zpátky. A tak tomuhle tomu říkáme time algebra interně. A když jsem zase přišel do firmy, tak ta algebra vypadala takhle. M-ko znamená moment, D-čko znamená duration a N-ko znamená číslo, float. A zase otázka, nad kterou jsem se já, když jsem to viděl, zamýšlel je, jestli ta tabulka je správně, jestli jsou v ní všechny operace, jestli jsou v ní, nejsou v ní nějaký špatně. A měl jsem tam několika podezření, že by tam jako, že by měl vypadat trochu jinak, ale intuitivně jsem nevěděl, proč. No a tak jsem sednul Wikipedii, Googleu a tak a půl dne jsem strávil pročítáním různých algebraických článků, až jsem narazil na několik klíčových pojmů, který vlastně mi umožnili tu algebru postavit matematicky. První ten pojem je afinní prostor. A já vám tady ukážu, co to znamená. Vy asi znáte klasický vektorový prostor. Tady pro tu přednášku nám stačí taková ta středoškolská představa. My musíme do toho dát ortonormální báze a podobné ptákoviny. Takže prostě dvojrozměrně máte nějaký souhranný systém, máte nějaký šipečky, které vždycky vycházejí z počátku a tím se říká vektory. Fajn. Asi jste už viděli obrázek takovýhle, což je sčítání vektorů. Čili vezmete dva vektory, dáte je takhle k sobě a vznikne vám z toho třetí vektor. Zase pořád má počátek v tom bodě 0 a je to šipka. A tohle je vektorový prostor. A teď takovouhle transformací, kterou já tady dělám vizuálně, jsme se dostali k afinnímu prostoru. Afinní prostor nemáte jenom vektory, máte tam dva druhy entit. Body, což jsou ty fialové puntíky. A něco, co ten afinní prostor anglicky se tomu říká displacement, nevím už teďka jak česky, asi posun nebo tak dělá, který vyjadřují vlastně posun z jednoho bodu do druhého. Takže vy se můžete pohybovat po tom prostoru a vždycky z jednoho bodu do druhého se posunete nějakým posunem.
No a takhle to vypadá dvojrozměrně. A teď, když si to splacatíte a označíte si tu osu jako čas, tak vidíte, že je to velice podobný těm momentům a těm durationům, když je budeme brát se znamínkem. Takže to nám dává jakýsi teoretický základ pro tu algebru těch momentů a durationů, pro část algebry. Takže z toho, když se kouknete na definici toho afinního prostoru, na operace, co podporuje, tak z toho vyplývá celkem jednoznačně, že můžete přičítat momenty k durationu, prostě posouváte se vždycky o bod dál, nebo naopak, a můžete taky odečítat to prostě odečítání nebo přičítání opačného vektoru. Takže to je jasné. Co můžete taky dělat, je přičítat a odčítat durationy od sebe, protože to jsou vektory, a když jste v tom jednorozměrném prostoru, tak prostě můžete sčítat a odčítat. Co dává, taky jsme se odečíst dva momenty, protože zase tou terminologie finního prostoru to jsou dva body a vy vlastně jenom vypočítáváte, jaký je posun mezi nima. No a poslední věc, kterou to nás to ospravedlňuje, je násobení a dělení těch durationů číslem, protože to je prachobyčejný násobení a dělení vektorů skalárem, což je taky jasná matematická operace. No a zbývá nám tady takový dvě divné operace, které mě tam právě zdervozňovaly. Modulení a dělení čísla durationem a tak. No a tady k ospravedlnění toho, proč dávají nebo nedávají smysl, se dá použít jiný nástroj. A tomu se říká dimenzionální analýza. To je něco, co není úplně ze světa matematiky, spíš ze světa fyziky. A nejlíp se to vysvětlí na příkladu. Máte nějaký fyzikální vzoreček, třeba že rychlost je vzdálenost za čas. Tak vám z toho vypadnou jednotky. Vlastně jakoby o každém z těch čísel budete říkat, má nějakou jednotku. Takže vy budete říct vzdálenost v metrech, čas měříte ve vteřinách. A z toho vzorečku vám jakoby vyplyne, že rychlost musíte měřit v metrech za vteřinu. A podobně s dalšíma jednotkama. A zajímavý příklad je tam třeba vzoreček pro účinnost, kde máte podíl dvou veličin, tady výkon a příkon, který mají stejnou jednotku. Tak ta jednotka se vám jakoby vykrátí. A co dostanete, je takzvaně bezrozměrná veličina. Což je prostě číslo bez jednotky a v praxi se většinou udává v procentech. Takže je to pohodlný. No a tuhle tu logiku můžete vlastně aplikovat i na ty operace. Když se kouknete na to číslo děleno durationem, tak jednotka toho výsledku by měla být jako d na minus prvou. Logicky. Ale není to. Jo? V tom našem podání to bylo číslo. A když se nad tím zamysleli ještě trošku hloubš, tak přijdeme na to, že vlastně tohle je jednotka jakoby jako rate. Je prostě n bytů za vteřinu mi proteklo nějakým síťovým portem nebo něco takového. Takže jakoby z pohledu jednotek by bylo správně si tam zadefinovat nějaký typ jako toho rateu. A to už my jsme dělat nechtěli, protože by to ten jazyk příliš zkomplikovalo. Takže nakonec jsme tuhle operaci vyškrtli. S tím, že kdo bude opravdu to chtít něco takového počítat, musí si ten duration převíct na číslo, jako prostě na počet sekund. A vlastně počítat s těma číslama naprosto mimo tenhle ten jakoby dimenzionální systém. Nicméně z té dimenzionální analýzy vyplynulo, že má smysl dělit durationy a vznikne vám z toho právě ta bezrozměrná veličina, to číslo. Je to zase, když jste v tom jednorozměrném prostoru, tak je to jenom prostě porovnání velikosti dvou vektorů. No a pak je tu modulo. A tam provedu důkaz obrázkem. Co je to modulo? Vy chcete zbytek podělení. Takže když máte nějaký duration, který je prezentovaný tou šipkou nahoře, a máte nějaký, chcete zjistit, kolik vám tam z něj zbylo, když to dělíte nějakým menším durationem, tak jakoby je logický, že ten zbytek bude taky duration. Tady je to logický jako na tom obrázku, to tak vypadá, dá se to
principu odvodit potom z definice modula. Jako když se vezmete ty vzorečky a opravdu byste si spočítali to podle ty dimenzionální analýzy, vyjde vám, že to musí být zase duvější. No, takže tímhle s tím je jasný, že tahle operace je blbě a má fungovat, pokud už tam má být modulo, tak takhle. No, takže tím jsem zase tohle díky této analýze jsem potom fixnul. Takže to byl asi můj nejvíc matematický commit, kde jsem používal, machoroval jsem tam těma pojmama afinního prostoru a dimenzionální analýzy. A protože kolega, který to revidoval, je taky matematik, tak jako to ocenil, nikoli jako neodmít to jako nesmysl. A tu algebru jsme spravili. Tak, to bylo tak nějak všecko, co jsem vám tady chtěl ukázat. A na závěr mám ještě pár myšlenek ohledně toho, jestli teda ta matematika při programování dává smysl, nedává smysl a tak. Jedna, jako už jsem říkal na začátku, vlastně až doteď jsem tu matematiku nepotřeboval. A je velká část lidí, kteří u programu nebudou potřebovat vůbec, když tím matematickým vzděláním nějakým prošli. A otázka, bo samozřejmě to vede k tomu, že se lidi ptají na té věžce vždycky, k čemu mi tady to bude. A odpověď, která byla standardní na matfizu, je, matematika vás učí přemýšlet. A já se přiznám, že jsem v době, kdy to ty profesoři říkali, tak jsem tomu naprosto nerozuměl, co to znamená. Nedovedl jsem si pod tím víc představit. Ale s nějakým postupem jsem zjistil, co to znamená. Protože jsem zjistil, že tím, jak jsem s matematikou hodně pracoval, pošel jsem v životě x důkazů, x nějak odluzení a tak, zůstal mi v hlavě řeknu myšlenkový paterny. Jakmile vidím nějaký výrok, hned přemýšlím, kdy platí, kdy neplatí, jestli tam nechybí nějaký předpoklad, co když bude tohle dotažený do extrému, bude to fungovat, co do druhého extrému, bude to taky fungovat, je to opravdu konzistentní věc, která funguje vždycky. Když je ten výrok implikace, platí taky obrácený výrok, není to zkušenosti ekvivalence. Jo, a tyhle ty věci mi naskakují tak nějak automaticky. A myslím, že jako v tomhle mi ta matematika pomohla v tom, že tyhle ty věci v té hlavě prostě mám a zcela automaticky používám. Samozřejmě k tomu můžete dojít i bez matematiky, to jako není nesmírnost, ale jako myslím, že v mém případě by to opravdu pomohlo. Takže to je jedna věc. Druhá věc je, že matematika byla nepochybně pro programátory užitečná v době, kdy opravdu počítače počítali nějaký matematický výpočty. Nicméně dneska si myslím, že je spousta věcí, které jsou pro programátory stejně důležitý, nejde důležitější než matematika. Pokud děláte jakýkoliv frontend development, tak byste měli znát UI, UX, typografii, měli byste znát nějakou psychologii, jak se lidi budou chovat. Měli byste znát, pokud jste v nějaké firmě, aspoň nějaký základ ekonomický myšlení, abyste chápali, kde ta firma je, kam směřuje. Jo, všechny dokázali vědět, kde vlastně vaše práce bude nejúžitečnější z pohledu té firmy. Měli byste mít nějaké komunikační dovednosti, abyste byli schopni svou myšlenku nějak sepsat, odprezentovat, why, tak dále. A tohle jsou všechno věci, které pro velkou většinu programátorů jsou stejně nebo víc důležitý než ta matematika. Takže jako byť jsem tady teďka matematiku trošku obhajoval, tak bych řekl, že je to prostě jeden z nástrojů, který programátoři, nějaká část programátorů potřebuje, ale je to spousta jiných věcí, které jiní programátoři potřebují stejně nebo víc. No a poslední věc je, pokud jste tou matematikou prošli a máte ji rádi a pracujete někde v práci, kde ji nevyužijete, tak jsou i práce, kde se matematika využije. Dají se najít tady v Čechách nebo i na Slovensku. A chcete to jenom hledat a podle se vás ta matematika nejde. Tak, to je ode mě všecko.
Jsou nějaké otázky? Otázka je, kolik dat zpracováváme pro zákazníky. Řádově jsou to tisíce pointů za vteřinu. Nedokážu říct objemy přesně, jako gigabajty, terabajty a tak, ale řádově, my to objeme hlavně ten náš bottleneck je ta rychlost, jakou to zpracováváme, takže jsme někde u 3000 něco takového za vteřinu. Řešil jsi v tvojom jazyku nějaký speciální způsob zpracování a floatou, když v části teda 0,1, 0,1, 0,2? Jo, takže otázka je, jestli jsem v tom jazyce nějak speciálně řešil floaty, protože třeba v JavaScriptu je to problém. Ne, fungují tam prostě stejně jako v JavaScriptu, máme to na poli jinak jedný. Jak jste řešili reprezentaci těch neutrálních alebo nulových prvků, v tom dá se nějak alebo dáčet? Takže dotaz je na reprezentaci těch neutrálních prvků. No tak JavaScriptový čísla jsou floaty a ve floatu máte normálně minus nekonečno a plus nekonečno jako validní hodnoty. Takže pomocí toho to reprezentujeme. A zbytek těch prvků jsou čísla, takže ty jsou normálně reprezentované v provádě. Tak jo, žádný další dotaz, tak děkuji za pozornost.